Tak Ivan, jsi jednou z hlavních hvězd OKTAGONu 50 tady v Ostravě. Jak se ti hublo, můj první dotaz, protože ty to vždycky zvládáš skvěle, ale jaká je to dřina? Akože nie len teraz som hlavná hviezda, ja som furt hlavná hviezda. A druhá otázka bola, že? Jak sa ti hublo? Jak sa ti schazovala váha? Aha, teraz veľmi, veľmi, veľmi ľahko som schudol do tých 70 kg. A ja som mal aj v hlave to, že keby niekto sa zraní aj v 66 alebo 70, že by som vedel urobiť tú 66, takže som sa pripravoval tak, že keby tak, že môžem schudnúť aj do 66, takže tá váha išlo teraz veľmi, veľmi dobre a veľmi ľahko som schudol do tých 70 kg. Ty, jak známo, chodíš vlastně dál do práce, nebo znovu do práce při kariéře, tak se jenom zeptám praktický dotaz, dávají ti volno před zápasem nebo až po něm, jak to máš do té práci? Akože mám to dohodnuté tak, že keď potrebujem volno, tak dají mi to volno, alebo vyberem nějakou dovolenku, ale s kolegami můžem menit tě služby a potom dopracujem. Takže si zatím třeba nevybíral dovolenou, aby si mohl v kuse trénovat, prostě si přitom dál chodil do práce. Ano. Dopřeješ si teda nějaký klid potom? Vánoční volno, dovolenou? Po tomto zápase určitě, někam chceme jít na víkend, aspoň na výlet někam a potom užívat s rodinou a na nasledující rok se budem připravovat ještě viacej, aby som mohl urobit nějaké pěkné zápasy. Znovu jste byli dva kamarádi na jednom pódiu, tedy ty a Attila. Jaký to je, tolik let se stále potkáváte, jste dlouhodobí kamarádi a teď budete zase v boji kousek od sebe, dejme tomu do půl roku. Akože já osobně se velmi těším, když Attila je tu, alebo jsme někde spolu, takže já se na to velmi těším a jsem rád, že ještě stále to víme robiť a na takom úrovni stále. Ty jsi v posledních zápasech předváděl skvělé výkony. Je to tak, že tě i zároveň tedy namotivovali do toho jít dál a že máš větší energii? Působí to tak každým zápasem? Tak se ptám, jestli to tak vnímáš, že máš víc a víc energie? Ano, ano, určitě. Mě se pýtali, kdy chcem ten opasok, keď jsem mal ještě operaci a také, že čo bude so mnou. Já jsem nevěděl ještě, že čo bude so mnou, že se vyliečím, či se nevyliečím, ale vyliečil jsem se dost rýchlo, dal jsem se dokopy, začal jsem trénovat a zase jsem dostal tu otázku, že je opasok. Hovoril jsem, že nie, zatiaľ nie. Ale tak, že jsem vyhrával tie zápasy, tak zase jsem cítil, že mám na to a keďže jsem dostal a tu šancu, tak hned jsem zobral a chcem získat naspět ten opasok. Na co se můžou zítra lidi těšit v tvém zápase? Doufám, že predvedeme nějaký velmi pěkný zápas, tak jako například s Vojtom Barboríkom a doufám, že vyhrám ten zápas, určitě idem za to. A ide mi najmä o to, aby som potešil tých ľudí s nějakým dobrým výkonom. Tak jo, díky, ať se ti daří. Ďakujem pekne.